Zdravím tady Trollt, vítám vás u 18. dílu kampaně za klan tvůrců. Četl jsem teď v komentářích, že prej skaveny poslední dobou dost zanedbávám. Ono to není jen poslední dobou, protože jinak by tady na kanálu měli svoje série jak klany Mors a Rictus, tak i klan Skrir, takže v tomhle tom to není žádná novinka. Každopádně ani tadyhle za Molder to není ideální, ale to je tím, že máme aktuálně rozehrané tři série, takže až jednu z nich dokončíme, tak zase bude líp. Vtipné na tom je, že pravděpodobně dohrajeme nejdřív právě tady tuhle tu naši kampaň za krysáky. Ale tak co už. Dneska nás hnedka z kraje čeká bitva proti Karlu Francovi. Vypadá to docela dobře. Dáme si hlubinnou hrozbu, ono je tady hromada střelců, které tím můžeme trošku přibrzdit. A jdeme na to. Už si nepamatuju, a to je další výhoda. A další důvod, proč jsem se vždycky fakt jako snažil vyhýbat mít rozehrané tolik sérií a protáčet je takhle na houby. Přemýšlel jsem, že bych buď jednu pozastavil a dohrál dvě, anebo vybral jednu, tu dohrál a potom se vrátil k těm dvou. Ale tady je zase Sofína volba v tom, co pozastavit, anebo co vybrat, protože mě v podstatě baví teďko úplně všechny tyhle ty sérky, dokonce i to proklaté trojité království. Zahájíme rozmisťování. Tak. No. A my, pánové a dámy, potřebujeme tady otroky, aby zbrzdili tohle. Což nevím, jestli jim jako úplně vyjde, jo. Kanon, ten se pokusí sejmout Karla hned ze startu. A celá tady tahle, jo, tady ještě toto. Vy budete střílet po těch... Někoho jsem zapomněl, tady. Vy budete střílet po těch vzmetcích vepředu. A celá tady tahle naše mašinérie, potvor, monster a tak. Tak se vrhne tady na tohle sto. My je potřebujeme sejmout, zlikvidovat, obklíčit a porubat. Dřív než se sem dostane pěchota. Dřív než cokoliv. Dřív než i to ostatní než cokoliv. Prostě já vím, že už jsme jednou tady takhle tak bojovali a úplně to nevyšlo. Hej, já si to uvědomuju. Ale chybama se člověk učí, tohle je co? Jo, tohle další tady krysáček, jasně, a tady jste vy. OK, tak. Zahájit bitvu. Teď. Vy. Tak. Vy pojďte sem, vy jste docela rychlí, takže vy musíte tady. Ty, prosím tě, pojď semhle, ty naběhni tadyhle. Vy po nich, protože to je jízda, což mi znamená, že my chceme zlikvidovat tady tohle všecko, co půjde, pokud možno ideálně úplně jako instantně. Jestli to půjde, to nevím, ale to se ještě doladí. Tak, tohle máme, že se nemůže pohybovat, jo, to potřebujeme na Karla nahodit. Tak, co ten kanon? Jo, a ještě minomety, hele. Minomety, tak ty střílej tady 100% po tomhle. A ty střílíš po Karlovi, jo? Tak, vy. OK, tady tihle zdrhají, super. Takže vy zaměříte, teď nevím co. Tady v tomhle bordelu, aby se prase vyznalo. Takto. Vyvolávat nic nemůžem, že? No nemůžem, jasně. Hele, v cajku.
Tak, vy naběhněte sem. Kde je Karl? Tady, kluci. Okay. Tak, naběhněte sem, už tam jako šutám. Tak, výborně. Hele, paradička. Tady to nevypadá vůbec dobře, no to nevadí. Ty musíš jít sem. Ty prosím tě naběhni semhle. A vy zkuste jít sejmout Karla. Jako obětuju klidně 100 krysáků, jenom aby ten hňup chcípnu. Tak. Ale jo, tady to celé zdrhá. Nice. Krasa, krasa, krasa. Tohle je právě síla přepadení. Tak, kde máme něco? Výborně, tady naběhni. Naběhni sem, výborně. Tak, poběhni sem, tady to zmlať. Super. Tlesky. Určitě tady takhle tak. Máme nějaké vylepšení na těch zmetca? Jo, tady máš. Hoď si varpový tentonons. No, super. Tak, tady to likvidujeme, tady to likvidujeme. Co ten Karl? Karl žije. OK, Karl žije, to není dobré jako úplně, ale to nevadí. Máme tady tyhle zmetky. Vy teda jdete po Karlovi. Wow, ale docela nám to tady zdrhá. Ti se vrátili? Ti se taky chcou vrátit? Minomety, nebo co to je? Jsou ještě pistoleros, ty musíme smlátit před tím neduženem. Co ten Karl? Ty krásou, to je prostě zabíjačka jako blázen. Musíš jít tamhle, ty tady zůstaň. Tak, super, tady jsou nějací zmetci, pojďte tady po nich, garda, nevím čeho, wow, proč ta garda jde po mně? Tak, co ten Karl, už chcípnu? Ještě ne, ale velice brzo. Blesk. Paradička. Tak, co ten... Karle, chcípni! Ti říkám, chcípni. Super, super. Tak jo, teďko musíme jít dohánět, co musíme. Přepadení vyšlo, což je parada. To je naprosto super, skvělé a úžasné. Jakmile tady zdechne Karl, který teda skoro sám rozkrájil 3 monstra. To je beast, to je hnus. Hlavně on toho smrti drňapa má už od 15. levelu. To je naprosto úplně nejdřív, co kdy můžete mít jakýkoliv letající bazmek, jakože, rozumíme si, jo. Jasně, možná to úplně není nejto, jakoby nejsilnější, kdo ví co. Jakože možná jsou silnější monstra, nebo silnější letající potvory, jako dráci a tyhle ty srandy. Ale třeba orgy jsou slabší, já myslím si, že elfové nemají jako na 15. Normálně říjský generál má toho lítavce 18-20, něco takového divného, a Karel prostě 15, jo. Chápu, je to Sigmarův nástupce, má to jeho kladivo a tak dále, císařského lidstva, já tomu rozumím, ale stejně, od 15. levelu je to brzo. To si ti ostatní legendární lordi proti němu neškrtnou vůbec, jako. Třeba, ne Vuzak, jak se jmenuje ten? Azak, jasně. Tak třeba Azak, tak ten má taky na 25, až tu svoji vyvernu, nebo co to má, a ta je jako o dost slabší, než smrtí drap. Ještě někde něco, jo, aha, vy jste tady jako komplet, oni jsou unbreakable, aha, jasně, tak to jsem nevěděl, vy jste unbreakable a bojujete úplně do toho, jo, wow. Pár obůzky a velké meče, dobrá, ale nemáte životy, tak byste mohli jako vychcípat, děkuji, nic proti tomu, kdybych to věděl, já jsem se měl podívat, pak bych to mohl zaměřit a bylo by to hned lepší, jo. Aha, tady přišli posily kompletně. Z blízkého městečka, ale pohoda, hoši. Hoši, děkuji vám, že jste dorazili tady na party, ale jinak úplně v pohodě. Drtivě prohrává, chlapec je hoši.
Jaj, to je mazac. Ty ohavnosti z pekelné jámy jsou ještě hnusnější, než si je pamatuju. Super, super, takže ukončíme bitvu. Tohle jsme vybojovali úplně parádně, musím říct. Zůstalo jich tady minimum, jakože minimum. A v podstatě... Nějaké hala partny zdrhly, něco málo střelců. Kdyby nám vyšlo ještě jedno přepanení, tak je totálně zlikvidujem. Tankuol se vyznamenal. Dobře, ty 211 kg parádně. Jo, tak na to, že ti děla byly zaměřené celou dobu na Karla, tak je jako úplně cajk. Tímhle zmasakrovali jízdu. Ti vrháči jsou o tolik lepší než plamenomety. Ten život je s nima tak jako snazší. Protože oni mají nějaké killy, ty plamenomety mi připadají, že grillujou a pořád to není hotové to maso. To je, když zapomenete zapálit pod grillem oheň a divíte se, že za 3 hodiny ještě nejíte. Masakr. Ale kolometači, aha, já se těším na tu jejich lepší variantu, tam má bonus proti velkým přímým základům, mám takové podezření, pokud to nějak nepoměnili. Musím se podívat. Ale tohle bude naprosto super. Tak. Takže máme nějaké jídlo zpátky, což je fajn. A můžeme doplnit jednotky, a nebo si vzít ještě 2 potraviny. Praporec věčného ohně, to je jeden z nejlepších. Protože to dává v plošku. Počkej, to změnili. Když si to dávalo jenom té jednotce procentuální poškození a ohněm, a teď jí to dává všem 8% zranění ohněm? Wow. OK. Berem jídlo. Jako s tím jídlem teďko musíme trošku šetřit a není to úplně easy, ale hej. Ubránili jsme pevnost Oberstyr, porazit Karla France, zbuzujeme, no tak to jasně, že budí respekt, ne? Tak, a on se bude někde stahovat, kdo ví kde. Já, my půjdeme tady, zůstaneme na našem území. Tady si dáme level. Jo, ale já potřebuju s tebou tady a já se potřebuju dostat na bleskový úder. To je alfa a omega tady našeho snažení, hej. Pospojujeme otroky a naverbujeme další. Takto. Tady tohle se celé polečí, což je super, to tebe vykopneme asi. Díky za tvé věrné služby, monstra. My na to máme buff totiž, že? Jo. Takže tohle to bylo super. Krysák Doom. Jo, tady samozřejmě máme to podříší. To jsem úplně nevychytal. Každopádně já tady chci dát rozšíření podříší a... Tady tohle. Příjmy a ještě potraviny. A zároveň utajení a tady potraviny. Tak. Jo, vylepšíme si to tady na max. Ať to podříší funguje. Proč tam furt naklikávám tebe? A teď jdeme tady. Nevím, jestli chci zakládat podříší ve Skaven Moru, kdybychom totiž dali konfederaci. Ale možná najdeme konečně krysáky, kteří nás mají rádi. No tak ne úplně asi. Tilej ještě jede, Tilej ještě funguje. Zajímavé. Dobrá, Moonland. Jo, no tady. Tady to je velice vždycky nejisté. Ale můžeme tady, to můžeme vylepšit. Tak. Východní oblast, jo, super, tady bych chtěl hradby, tak nic, 2,5, jsem právě prošustroval, kurník, východní Silvánie, Drakenhof, tady můžeme udělat tohle, a uděláme to, protože sakra proč ne, počkat, ne, nechtěl jsem já tady z toho dělat tu vojenskou provincii, no, perkna, to už zase nevím, hele, a tady se vylepší, okej, okay. Karl, škoda, že jsme nezvládli dorazit, no, ale oni jako nebudou úplně happy, sice jim tady přibude generál, ale tahle ta partička může se pokusit nám dobit pevnost, to je pravda, ale to by pro ně znamenalo rozsudek smrti, to asi jako úplně nechceš, hele. Převrátíme teda tak a jdeme sem, přeneseme válku na půdu od císařství a jdeme zabírat ty města. Zároveň si tím vykryjeme celý tady tenhle ten spodek. Rayclan dostává přes držku a to je pozitivní. Jako kdybychom hráli za nějaké kamoše s Rayclanem, tak ne, jo, ale
Ale hej, teď je otázka, chceme dorazit tady tuhle armádu, aby nám nemohla prudit tady v těchhle městech, anebo chceme zabrat tady tuhle z tu. Tohle z toho nové si... ty chceš co? Jo, dobře, no tam už to zase vypadá podezřele. Už je vám jasné, že další šance nebude. Blokovat armádu, a takže teďko dojdeme úplně prdlajs, že? Jo. All hail Honed Rat. Teď dojdeme úplně prdlajs, sakra. A víš co? Kolik můžu na plenění? Tady. Nájezdnické. 50%. Tak pojď sem. Dělám nějaké pleněníčko, potřebujeme fixnout to jídlo. A kde máme druhou partičku naší? Krásnou, skvělou, trot nečistý, yes, yes. Jo, bylo tady další věc ohledně talentů. Neměl jsem čas to prozkoumat. A pravda, hele. Tady máme lepší doplňování. Naštěstí máme ještě 3 talenty, takže to tam zvládneme. Hej, za ten typ díky. Já jsem si myslel, že to nefunguje na armádu. Což je velice, velice jako samozřejmě hloupé, že jsem si to nepřečet, ale to je tak, když nečtete popisky, tak potom děláte blbostě. Yes, yes. Tak, chtělo by to tady pevnost zabrat. Nebo můžeme jít sem, no ale já si nechci nechat pevnost jenže tady mám stejně ještě tohle, kruci. Dobrá, no takže... Takže co s tím? To je to, co s tím? Tady tohle se jim nevzbouří a tohle se jim taky nevzbouří. Mosaznou pevnost potřebujeme a tady to máme taky do naší provincie, takže... OK, nějak s tím jako dokážeme asi fungovat tady. Růst. Můžeme jít sem a můžeme jít plenit. Zabereme mosaznou pevnost. Takto. Jo, něco málo vyděláme. Tady můžeme dát zase zpátky... Co to je? Co to bylo? Jo, spoura. Dobré, tak vypneme daně. Vypneme daně a pokusíme se to tady nějak... Proč tady nemám barak na veřejný pořadek, kluci? Pak to nemůžu mít zdaněné, to je na houby. Takže... Jo, to zbourám, udělám si tady na veřejný pořadek. Vždycky na veřejný pořadek, ten veřejný pořadek je největší posek. Ale mrkneme teda tady. Má nás někdo aspoň trošku rád? 1000 slam, výborně. Nagarond, hele Nagarond! Vyválčíte z 1000 slam, no to je tež jako vtipné docela. Víte, co je nejlepší, že nám nikdo nám nedal obchod. Nikdo nám nevěří, já potřebuji najít další skaveny. Ale vtipné je, že já znám klan Ferik, nebo Ferry, já nevím, se jmenujou. Tady jsou takový jako černí a... Klan Ferik, jo. Já znám klan Ferik a klan Ferik mě nesnáší úplně stejně, jako kdyby to nebyl skavení. Což je jako lore friendly těžce, jo. Skavení se nesnáší navzájem. Těžce. Tak, mrkneme se sem. Tady by měl být Skavenmor v prokletých černých močálech. Yes. Takže máme klan Skrir. Jak se... výborně, tady s nima to není úplně tak jako špatné, ale... Kluci, oni válčí tady z říší a tady s těma partama samozřejmě nám nedají vůbec nic. Evidentně je docela bijou, kluci. Říše má... Už endgame jednotky a to je pro krysáky docela smrtící kombinace, zvlášť když vy se nemůžete opřít o ty vaše elitáky. Jo, tady chceme ve Schwarzhafnu a dělat toto, protože to nám dává potraviny. 100%, jako 100% tady toto. A tohle, co vydělává víc, 160, 160, rychlost doplňování strat. Hele, můžeme tady klidně švihnout, jsem chtěl říct, tady toto. Pekelné jama, přebytek obyvatelstva. Yes, a já teďko potřebuji těch 8000. Aha, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Klasika. Ale v mosazné pevnosti seženem nějaké prachy. Dobře. Ustup.
Tady to není dobrý. Kde se tady zazdala tahle parta kruci? Kde se tady zazdala? Tady prostě je další armáda a moje armáda je na severu. A to není úplně ideální, to není úplně ideální. Jako ustoupili jsme, nenaverbovali jsme teď ty otroky, mrkneme se na proslulé oddíly a ještě nemáme bleskový úder. Takže pokud nám nevyjde přepadení, tak to bude hodně na huby. No, oni totiž... Jo, naverbovali se nám, okej. Zkusíme přepadnout? Ne, okej, takže už... To je v pytli. Proč mám pravděpodobnost úspěchu přepadení minus 15%? Sakra. Už mám pravděpodobnost úspěchu přepadení 36% pouze. Já bych si normálně dal i to postavení přepadové. Tady tohle je naprostý masakr, co tady je. Jako přepadení, to bychom zlikvidovali, ale... Bojovat na bojišti, tak to bude jako šílené. Tady je artilerie a všecko. Yes! Yes! Rozděla panuj. Výborně. Tak, a teď bych potřeboval přepadnout s dovolením ještě tohle. Jo, výborně, výborně, krucinál, já jsem to věděl, že to vyjde. Dobře, nevěděl, ale hej, necháme si asi jenom tři, protože víc jich nebudem potřebovat. Vybojovat bitvu. Zákeřný, to skaven. To přepadení je tak strašně dobrá věc. Vemte si, že oni tady nemají pěchotu. My když jim zmasíme jízdu a tady to dělostřelectvo naši má prostě co to sakra máme anti, no prostě proti dělostřelectvu a kavalérii. antimonstra nemají oni, protože antimonstra jsou střelci a nemí grifové, ale když ty střelce dokážeme jako zmasit, než na nás vlítnou, protože prostě přepadení, tak je to úplně paradička. Hej, super, to je dobré jak chleba. Tak. Tady, zase, to rozestavení může být dost podobné. Jakože dost podobné, jo. Ne úplně jako stejně, ale... Poučíme se z těch předešlých chyb. Tady... Oni totiž tady mají strašně málo všeho. Já potřebuji tady vás na ty kopiníky dostat. Tady musíme zříznout tu kavaleros, jo. Tady... No a kavalerie je tady největší problém. Takže... Tak. Ty půjdeš sem, protože ty máš bonus proti jízdě, takže to vpálíš tady. Ty půjdeš sem... Ne, už budeš otočený. Krásně natočená, jo, tak to, kdy půjdete tady do střelců. Tak. Vy půjdete z téhle strany. Tak. Ty půjdeš sem, zkusíš sejmout ten tank. A vy půjdete do těch kavaleros taky. Tak. Chybí mi věštec, ten může jít sem a naběhnout do artilerie. Zahájit bitvu. Tak to, kanony. Kanony budou jo, ten luminár, já potřebuji nějak sejmout. Dobře, to jsem úplně nevychytal. To jsem úplně nevychytal. Ty pojď sem. Ty. Střílej tady, v pohodě. Jako jo. Tak, ty pojď na ten parní tank. Vy pojďte kavaleros. Kavaleros. Ty musíme zmlátit jako první.
Tak. Já jsem to dal blbě, na to nevadí. Tak, střílí všichni, mají všichni útoky, nemají, ty pojď sem. Tak, jak to tady vypadá? Hele, tady to vypadá relativně v cajku. Tady. Tady to vypadá taky relativně v cajku, takže... Ty tady po nich, jo, teď. My musíme sejmout ten tank. Protože to jako je docela problém. I když, počkat, možná bych chtělo sejmout ten luminár, ať nedělá hovadiny. Taky možná chtělo. Dobrý, ale dobrý, luminár je cajk relativně, protože... Tak. Tady nahodíme tohle. Protože můžem. Výborně, hele, tady to zdrhá, to znamená co? Tahle ta partička. Jde sem, ty jdeš sem. Ty jdeš sem. Ty poběžíš tady a vy poběžíte tady. Tak. Super, počkej, ty ne tady, ale tady to vyřešíte, jo? Super. Tady to funguje. Vy minomety, nevím, jo, ty to perou tak jako divně, takže vy pojďte tady po nich. Tady jsou generálové, no, to je ještě jako docela na udržku. Tak, jak to tady vypadá? Proč mi to zdrhá? Proč? Tak, super. Tady vy, sem. Ochraňte ty zmetky. Jo, vy tady tíhle zdrhají. Dobře, nevadí. Nebudeme pronásledovat. Ty po nich. Vy tady fungujete úplně luxusně, takže vy sem. Luminár. No, ten musíme sejmout. Tak, sejmete ten tank. Tank nemůže zdrhnout a to je jeho největší výhoda, jo. Tady jste se osvobodili nějací střelci, takže sem potřebujeme dostat jednotky. Takže super, tohle zdrhá, to je parada. To je naprosto super skvělé a úžasné. Ty naběhni sem, protože jsi rychlej. Ty naběhni tady, protože se nenecháš jako úplně mastit. Tak to a vy pojďte sem. Jako tady to tak. Co tady vypadá? Výborně. Kanony tam nemůžou to, kuruci. Dobrý, tank je down. Super. Takže vy naběhněte sem. Vy zkuste po nich házet. A ty pojď tady a jo, tady je strašná spousta jich ještě, no. A tíhle nejsou nejrychlejší, ty pojď tady. Když tady to zrovna, teď se ti to zrovna jako povedlo pití, což je super. A ty pojď tady. Tady je úplně šíleně moc těch zmetků. No, je to funguje, OK, cajk, super. Super, čekaj, tady se blíží nějaká parta. Tak, to vypadá tady. Další krysy. Tak, paradička, tady ty seš, wow, pojď sem. Bacha. Tady se nám jako někdo někde zpamatoval, tady ještě tahle stav. To prkna, nestřílej mi po něm, hej, jsi normální? Ten umře, protože zatracení tady zmetci. Dobrý, hele, cajk, tohle zdrhá, to je v pohodě. Takže, artilerie a proč ti tady chcíplí, protože ten... Luminár tady spáchal kamikaze nájezd, to řeknu rovnou. Spáchal kamikaze nájezd a začal tady prudit. Taky dobrý. Tak, vy pojďte sem.
Volkmara zkuste sejmout a ty s tímhle běžte si pomoct. Tak, ještě jako není vůbec jisté, že to, že jako vítězství to vůbec, hej. Tak. Vůbec není jisté, že to tady vyhrajem, protože ti střelci jejich jsou dost nepříjemní. A Volkmar, to je přece jen zabíjačka. Takže bacha. Aha. Počkej, tady se vrátil Artilleros a to jako nechci úplně. Tak, potřebujeme sejmout Volkmara. Sakra. Už ten chlapec. Tady, tady, pojďte. Potřebujeme ty proradné, zdrhající zmetky zlikvidovat. No, přesně, protože tady střelci z pušek, že? Co tam Volkmar? Dobré, nejdřív se jměte, zkuste tady tohle zmlátit. By se vám mohlo podařit. Výborně, tady tohle funguje. Tady to naháníme úplně neskutečně, pojď pomoct. Hej, ten chlap to tady jako docela vymlátil, koukám. Říská garda, jedna nebo kolik jich je, a taky dělá docela problémy. A dobré, to jsem nestihl. Neříkej mi, že ten Volkmar to pomlatí, hej. To mi neříkej ani ze srandy. To fakt neříkej. Okej, hoši. To jsme trošku, zdá se, podcenili, mám taky podezření. Ten Volkmar, jo, má nějaké, to je nějaký paladin zatracený, nebo co to je? To prčíc. To je jo, on má prostě heal. On má heal, to znamená, on to prohealuje. My s tím nic neuděláme, krucinál. Dobré, potřebujeme ty monstra trošku skonsolidovat. Dát. Tady, možná nám to jako, možná nám tady něco chcípne, ale hej. No, Volkmar, dobré, Volkmar už má cap na heal. Nám došla munice právě. Jim by taky mohla za chvilku dojít munice, ne? Tak nic. Tohle ještě bude řežba. Dobré, tady se to samozřejmě vrátilo. Dobré, tyhle už drhnou a nevrátí se. Parada. Co ten Volkmar? Dokážeme mi ho zmlátit? Nebo co se tady bude dít? Ale jo, dobré, Volkmar chcípnul. Tak, super. Super. Ještě tady máme nějakou munici. Tady už ne. Tady někdo střílí za zatracený ten z lesa. Nějaký zatracený lesapán. Tak, co nám zůstalo? Jedno monstrum, tady tohle. OK. Naběhněte sem, hoši. Ale jo, už to zdrhá, už to zdrhá. Tak, tenhle zdrhnul, tady to zdrhne taky, jako ztráty máme pěkné. Že Volkmar, ten drží. Jsi nevěděl, že má heal? To jak se vždycky dozví něco nového. Úplně v pohodě.
Pyrrhovo vítězství možná, ale o co jsme přišli? Jo, jsme přišli o obě monstra. To vytáhneme zase z kádi, to je v pohodě. Tady ta armáda, já stejně potom chci ty legendární oddíly všechny postupně nahradit klasickýma standardníma oddílama, abychom ty legendární právě mohli používat na takové jako krizové situace, krizové bitvy a takhle. Jo, když máme v armádách, které jsou na frontě, tak nemůžeme okamžitě ten tah naverbovat partu, která se postará o nějaké nečekané objevivší se armády od nikud, to se tady stává. Takže tak. Ale to je v pohodě. Hele, v pohodě. Život krysáka má jenom takovou cenu, o kolik posune plán jeho nadřízeného vpřed. A náš plán to posunulo hodně, jako hodně vpřed. Protože jsme zlikvidovali dvě armády. Tankuo se nalevlí. Tak, spapáme z toho nějaké jídlo. A myslím, že vezmeme pokladnici, protože ta 5% doplňování je stejně jako o ničom. Já bych ho strašně rád dorazil. Což samozřejmě... zbroj. Super. Hodně dobrá zbroj. Jako hodně dobrá zbroj. Což mi samozřejmě nevyjde, jo. Co je tady za posádku? Docela dobrá. Docela dobrá. OK, to znamená... Nebudeme greedy, stáhneme se. 7. level, super. Přepadení rychle tohle, to 100%. Co můžeme vytáhnout z kádí? V podstatě můžeme nahradit naše kryptové hruzy. Můžeme nahradit hromadu věcí z těch kádí. Jediné, co nenahradíme, tak je aktuálně tank. Nebo teda kolo z houby, nebo z kázy, nebo co to je. Ale to je v pohodě. Sebereme mu saznou pevnost. Úplně easy business. Úplně easy business. Hodíme ji na druhý level. Ne na třetí, protože to je drahá sranda, ale na druhý. Tak, tady máme... Jo, musel znát pevnost. Tohle zbourat. Tohle vylepšit. Tady postavit na veřejný pořádek. Cajk. Teď, hromada levelů. 40 s inženýrem. Zap, to přežil docela dost dlouho. Jo. A se zápem si můžeme dát, no, v podstatě rafinovaný akorát. Ha, tak jo. Se divím, že inženýrům nedali nějaké super vozidla. Možná, když je inženýr generál, nemá nějaké to kolo z houby nebo něco podobného. Tak, jo, a tady ti dáme teda doplňování. Taky jsem se mohl podívat, jestli to funguje, že? Kolik života, ale to je, to musíme na pěchotě, ty fara. Tak jo, super, a teďku chceme odolnost vůči magii, plošně, a ještě si dát strážce, plošně, parada, naprosto super, tenhle agent, takhle má vypadat agent, ještě když je legendární, hromada buffů pro armádu, samotný nějaký strom, ať už je to magič, nebo ať už je to bíjec, jeden strom, bohatě stačí, ale pak nějaké takovéhle ty specialitky, nějaké buffy, proč byste jinak chtěli mít agenta v armádě? Jo, jasně, je super silný a úžasný, chápu, ale chápete, zase vy mě, jo, musíte. Ať se nestává, že nemáte kde, jako kde dávat věci, hej, super, tohle z toho už nepotřebujeme, to znamená, růst můžeme zrušit, náklady na stavby všechny budovy si asi nechám, ale zatím ještě. To znamená, tohle to zbouráme a přestavíme tady celé tyhle ty věci. Prák dostane hradby. To mělo dostat už dávno, nebyli na to prachy. Jasně. Teď máme tady, jo, určitě. A chceme buď veřejný pořadek nebo růst. Nemáme prachy, veřejný pořadek bude docela dobrý. Dobrý. Jak jsme na to časem? Ha. Docela jako cajk, ale ještě bych chtěl pomalu to vypadat. Protože čas prchá jak splašená mrcha. Tak to. Co nemáme zdaněné? Máme zdaněné, nemáme. Tady zapadí Silvan je. Můžeme zdanit. Paradička, hnedka to tady švihnem. Hnedka to tady nahodíme, to je další 5 kilo. Hochland. Hochland ani nemůžeme, protože tady... tady to je na houby, ale moc na pevnost jenom. Tam dělá ten problém. Tak to. Já jsem si nespočítal... Glory to the Hunter God. 85, tohle mi dá... 20 na odhalení, 80 na odhalení. Hm.
No já doufám, a já doufám, že to bude v pohodě. Postavy 15, budovy minus 20, budovy 20, celkem 85. Tohle dává hodně na odhalení, 80. Maximálně to zruším, když to nevyjde. A jak to tady zapínal celý ten, ne, tady, jo, já se tam nedostanu v celém tém stromu. No nic no, ha, reklam to, tady nám je to fakt k ničemu, tady aktuálně můžeme fungovat jako trošku. Ale tím, že Reich prostě nám vyhlásil válku, tak ho půjdeme zřezat, že? Co s tím? A, na tebe jsem zapomněl, to nevadí. Ty mi založíš asi další město až v Ultuanu. Stejně, asi jo, v Ultuanu a pak v Nagarondu. A půjdeš dolů. Tady takhle nějak uděláš takovou. Nějak to vymyslíme. Najdeme si ty nejlepší frakce, u kterých bude malá šance, že o to město přijdou. Nice. Schwarzhafen, jasně. Činnost blokovat armádu. Úspěch, zas. Hele, v pohodě. Jako aktuálně mě netrapí, že jsi mě blokoval, ale trapí mě, že se ti to takhle moc daří, protože jestli oni nám obsadí poslatné město Skavedmore, tak je budeme muset zmasakrovat. To prostě jinak nejde. To vůbec, ani náhodou. A to jídlo, dobré. Dáme si přece vzetí, že v příštích ani třech bitvách nepoužiju hlubinnou hrozbu, nějak extra. No. Bear, scream, tak, tady to je v pohodě. Tady se můžeš protku. A já jsem věděl, že tady budou tvořit armádu. Vždycky tady tvoří armádu. Útok do zad a tyhle ty srandy. To by jim šlo. Tak, super. No a teďko, hoši, co v té pekelné jamě? Co v té pekelné jamě chceme vymyslet? Tady v podstatě... Chceme tohle? Veřejný pořádek nakazal... Nebyli by špatní úplně. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. Mně tady v podstatě chybí tři baráky. O, takže stejně tady dáme všecko. Jo, ale pohodička. Tak, vylepšuj, protože to nám dá jednak výzkum. Pět peněz, parada. Když máte pět peněz, co chcete dělat, že? Tanku, co s tebou? A tady nám někdo něco plní, ne? Ne, ok. Teď. Tak, zkusíme udělat nějaký prostě jako zábor tady tohodle městečka. Ono tam je v podstatě základní pěchota, jo. My máme tohle, to by mělo být relativně v pohodě. Stáhnout se můžeme vždycky a odbojovat to můžeme taky. Teď tady jenom nesmí nikdo naběhnout. Jo, to potom by nefungovalo úplně. Ale nevadí. Tak jo, další tah, nejsou prachy. A, moment, diplomaticky můžeme působit na někoho? Z Kavenmore nebo tak? Nagarond, hej, Nagarond, ten nás začíná nesnášet docela. A klan Skrid nás taky nesnáší, já to vůbec nevím proč. My jsme jim nic neudělali, ale je pravda, že jsme taky neudělali vůbec nic pro ně. Takže jsou vůči nám drobně zaujatí. Jo, teďko musíme čeknout tady toto. Jak to vypadá? Ale furt to vypadá jako hodně dobře, co se týče toho odhalení. Tohle by mělo být v pohodě. Minus plus 40, plus 80. Jako buď jsou ti elfové slepí, nebo nevím. Nebudem to zatím řešit. Ale třeba je to poučení pro příště, že dokud tam budeme mít ty kopáče na rozšiřování území. No, tady je. Dokud tam budeme mít kopače na rozšiřování území, tak nepojedeme ten barák, co dává minus 80 a procenta ze sídla a tyhle ty srandy, jo? Pojedeme něco levnějšího. A potom to právě vyměníme za ten kopač. To by šlo asi teoreticky. No. Norden má hradby, tomu je k ničemu. No, Nagarond má hodně velkou sílu, taky dobrý. No a co my? Co my vymyslíme tady s tímto? Nenapadli nás právě trpaslíci, že ne? Ne, zatím ne. Dobře. Ještě válčíš tak s trpaslíkama, proč ne, že?
A oni by si měli nejdřív zamést před vlastním písečkem a zlikvidovat Ferik. Ti by nám potom vzali Confederation a tady to je pěkně napitel. Já doufám, že nepřijde o Schwarzhafen. A chaos je zde! Výborně. Výborně, takže invaze chaosu je tady. Parada. Chaos je tady, ale tohle je ta první vlna, ne? To je ta první vlna, ještě taková jako základní. Blbé je, že tady prostě nemám to, co potřebuju. Mám relativně blízko generála, ale jo, a ty jste to zabrali? Ne, nezabrali, okej. Okay. Nevím, kam ten generál jeho zdrhnul. Tak, tohle chceme zvykrát obsadit. Získám, to je hodně dobré. Dech. No, asi by to chtělo zase... Počkat, to bychom mohli dát tobě. Ty máš tady takovou jako základní zbraň a když ti dáme tohle, tak to bude super. A když ti dáme, jo, to je lepší pro tebe. To je lepší pro tebe tanku, přece jenom není úplně tankovací hrdina, jo. Takže tak. No a teď je otázka samozřejmě za všechny peníze. Máme se vrhnout proti chaosu, asi bude muset, jinak nám to tam celé vyplení. No a tahle ta partička. Na to kašle a štráduje si to zpátky pěkně. Bo chaos. A musíme to zvládnout s jednou armádou, to je taky hodně vtipné. No a porážka říše tím pádem je tady na panu Tankulovi, což je úplně super skvělé a úžasné a vždycky jsem jako chtěl. Ať je porážka čehokoliv. Jdem tady na tebe. Jo, tady můžeme vyhlášku, veřejný pořadek. Teď by mě zajímalo, jestli nám náhodou Reich nedá mír. Hej, to by taky nebylo špatné. Dobře, nedá. Nedá, protože je proti nám zaujatý. Sakra, zmetek jeden. Tak jo, přátelé. Končíme, měl jsem dobrou náladu dneska, jako fakt jo. A končíme pozitivně, protože máme další cíle, které můžeme masakrovat, ze kterých můžeme získávat materiál na naše pokusy. A z chaosáků je dobrý materiál. Pravděpodobně bychom měli navrbovat minimálně armádu otroků. Jako minimálně. Ale já si to mezi tím promyslím a pak se uvidí. Tak, vlna, počkej, zpět. Ty jsi vlastně agent, to růz nemůžeš mít. Okay. Tak to. Jo, tebe potom švihneme do nějakého vojska. Tak to. Tady chceme hradby, yes. Hradby. To je co, Bechafen, jo. Ono je to dvojsečné, jo, vylepšovat tady tohle. Když ten chaos na nás jako tady míří docela brutálním způsobem. Naše posádky nejsou úplně nejlepší. Jako nejsou, no. Co si budem, nejsou. Ale v tom chaosu by měli být hlavně zatím marodéři. 6-8 armád, parádička. Tak jo, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase, čau.